Ahoj, opět se hlásí doktor Z, s dalším dílem z hry Stellaris a z DLC Nemesis. Tak, hra měla skončit už. Jsme to málem dohráli na streamu včera. Včera? Předevčírem pro vás vlastně, no prostě v úterý. V úterý jsme to málem dohráli na streamu a protože rokem 2500 v podstatě končí hra a vyhrajete na body. No, my jsme teda se snažili seč jsme mohli a bodově jsme teda jako se dostali na první místo z nějakého třetího, předtím čtvrtého. Takže ano, jsme na prvním místě, ale hra bohužel neskončila, vítězství není možné, protože stále probíhá krize bohužel. Takže byly dvě možnosti, buď to teda odpískáme s tím jakože ok, jako vyhráli jsme, jej, no ale krize tu furt je. A teda tím bychom zakončili tu sérii, a nebo teda, že budeme pokračovat dál a pokusíme se tu krizi porazit. No, což bude docela problém, protože ty ostatní tady rasy, národy, frakce nám hold v tom moc extra jako nepomáhají. A no, je to prostě nekoordinovaný tahle snaha, takže to je špatný. Takže my se pokusíme to nějak jako tady zvrátit sami. S tím teda, že projdeme nějaký tady věci, vás přesuneme, Halfhardesh vás přesuneme, asi nějaký habitat, mě se teďka nechci koukat na nějakou plantu, bych vás dal, ježiš, tady možná Halfhardesh, ne, 50%, tady máte habitability, a je špatný, jak půjdete tady na tenhle habitat, čau. Tady stavíme, já potřebuji masivní produkci, výstavbu. Jako my máme furt na mnoha planetách pracovní místa, takže ona ta populace se tak nějak jako rozprostře, ale v tom zase problém není. Ale potřebuji upgradeovat, i když tady nejsou lidi. Počkejte. Tady to on se potřebuje upgradeovat. Dobrá. Potřebuji ty administrativní kancly postavit nějaký, boom, a tohle boom, a pak to upgradeneme ten. Tady taky nemám, protože už jsme kapacitně trošku se sprolem. Tam kapacita, naval kapacita se nám začíná trošku taky šponovat, takže kde to máme edikty, máme ambice otevřený, ty máme Grand Fleet a Will to Power, což je kvůli influence, abychom mohli neustále stavět nový základy, pač nám to furt tady vyžírají, pretorini. Jídla máme hodně, tak nějaký prodáme, i když teoreticky já bych mohl za jídlo spawnout flotilu, tu pretorinskou, ale to mě nebaví, takže. Protože sama o sobě je nic moc, když ji spojím s ostatníma, tak je to sice dobrý, ale oni nemají jump drive, takže já pak s tou flotilou nemůžu skákat, což je moje hlavní takový taková věc, kterou rád dělám. No, dobrá, mas, pošleme sem, pak pošleme sem. Tak, naším hlavním cílem je teďka za A masivně začít budovat flotilu. Což se nám tady daří. Tady máme mega shipyard, stavíme, máme postavený. A já tady aktuálně vás takhle pošlu sem a potřebujeme zabrat tohlensto. Tuhlenstu část. To chceme zabrat, to zabereme teďka, pokusíme se teda aspoň minimálně. A uvidíme, co dál, no. Tady je problém v té Elbráně, kterou oni k nám můžou chodit, to samé je tady, ale tady máme teda slušnou sílu, snad to bude stačit, nevím. Snad to bude stačit, máme spousta tohodle. To prodáme. Já jsem, jo, víte, co jsem chtěl ještě udělat tady v policies? Bychom mohli, tady jsem koukal na tyhle ty věci, pravděpodobně necháme consume benefits, což nám dělá spotřební, trade value nám, trade value můžete v podstatě změnit buď to na energy kredity, nebo na energy kredity a spotřebitelský zboží. Nebo případně na unity, no, unity nepotřebujeme a všeho máme tak nějak jako dostatek. No tak to nechám takhle vyváženě s tím, že pak máme ekonomickou politiku a já ji udělám na vojenskou, militarizovanou. Že civilní znamená, že produkuju méně alloys, ale více spotřebního zboží. Mix je asi vyváženě, že jo? A militarizovaná je, že o 25% méně spotřebního zboží a zase o 25% více alloys. Takže jdeme na tohle, yes, na 10 let to dáme.
uvidíme, co z toho bude. Influence máme taky na max, uvidíme za měsíc, jak se to srovná tohle číslo. Při nejhorším teda stáhnu tohle, když to bude špatný, no, uvidíme. Já musím dál stavět lodě, dál. A. 53 do plusu, krásný. Tak, tady se nám to začíná taky trochu stavět, to je fajn, upgradeuj to, dobrý. Tady jsme to zabrali všechno, to je paráda. Takže tady držíme pozice se dvouma flotilama, neb tady nás vyhnali kousek. My jsme byli až tady vlastně, tohle a tohle bylo naše, jenže to jsme drželi dvě části, dvě přístupové cesty, trasy a to se nedalo. Moc věcí, na to nemám tolik lodí. Já je musím vyčistit v jednom místě a pak pokračovat v dalším místě. Tady probíhá velká bitva, která dopadne úplně katastrofálně pro Ixildar. Ano. Tak, tady se nám to začíná množit hezky ty flotily. Spojte se, abych tady měl stavit Titána, ne? Nebo... Jo, staví se tady. Bordelně. Tak, 21 bitevních lodí, to je skvělý. A loděnice by mi mohly dělat další, tahle mega loděnice. Jedna. Takhle 6 dalších lodí třeba. Uvidíme. Já potřebuji taky stavět strongholdy, potřebuji taky stavět nový habitaty, asi by to chtělo stavět, že jo, no, někde. Tady máme strongholdy postavený, tady postavte housing, stav mi tady další habitat, asi někde. Tak, habitat, třeba zde, ať nemusíš daleko, to je tady. Už máme zase minerálu hodně, doprčíc. Tady mi postav taky něco, co mi tady postav, habitat novej, zde, tak. Tady máme tu loděnici, tady máme habitat. Ten upgrade možná si, upgrade, jasně, tady máme další habitat. Ten můžeš taky upgradenout, jasný, tak ať... Hele, už z 20 000 máme už jenom 6 000 Aloise, tak to je dobrý. No, není dobrý, ale se dá dělat, tak... a tady mi postav další habitat asi, tak třeba sem. Bordelně. Takže jak jsme na tom teďka s těma flotilama? My máme aktuálně, zde máme flotilu, dvě takový, v podstatě ne úplně plný, jedna je plná, myslím, ne, jedna, ani jedna není plná úplně, taková směska různá. Tady bych mohl bych já spawnout ty ještě, jako můžu zaklanou hlavu spawnout, možná uděláme. Zarklan si to přeje, tak, a já je pošlu... Jsem asi. Tak, dobrá. No a tady už na nás pluje tahle flotila, 90 tisíc, no, takže to tady budeme se muset teďka bránit nejspíš. Tady máme co? Tady máme dvě flotily, což je docela tragédie teda, tohle to. Hele, tebe. Můžu tě jako odhodit takhle to? Proč to nejde, to je škoda, tyjo. Můžu udělat tohle? Pojď sem. Nemůžu. Tak nic, tak to uděláme takhle, no. Tak. A kolik mi tady chybí ještě? To je co? To je 16, ne? Titán. Takže to máme 78, 84 a 8. Ještě dvě bitevní lodě teoreticky bychom se tam... Ještě dvě bitevní lodě by se tam měly vejít. To vypadá, že by tam mohly. Artina a plazma třeba, proč ne? Tak. Tebe spoj a plujte sem. Vám dáme novýho nějakýho admirála. Máme tohodle, proč ne, je tady někdo novej? Ani ne, takže dáme tebe, yes. A protože tahle flotila nejspíš poletí na nás směrem. To je taky neutronová hvězda tady. Ne, sublight speed, to zpomaluje. Tady co? Tady nejsou štíty funkční, tady nesmíme bojovat. V těch soustavách, tady, a tady nesmíme bojovat. Co tady je?
OK, dobrý. Co dál? Lifespan pro lídry, dobrá. Addict duration. Interstellar Assembly asi dáme. A tak, vy se spojíte. On pluje sem a skočí asi přes červí díru, ne? Jo. Já nevím, kam ty červí díry vedou. Víte, co je zajímavé, že najednou já vidím zase ty jejich flotily všechny. My jsme v průběhu streamu je přestali vidět. Z nějakého záhadného důvodu. Nevím proč, ale přestali jsme je vidět. No. Takže to je plná flotila, která může vyrazit do boje. S tím, že já budu potřebovat udělat nějakou stanici někde. Zase, kde se bude moc opravovat. On tam pluje se svou. Ne, on tam pluje se svou. On mi to zničí, on mi to zabere. Fishmate. Má habitat zabraný, ok. Science Division report success. No vlastně nezabere, dítě, my to automaticky nezabíráme. Ok. Co blbnu. To znamená, ty běž prozkoumávat okamžitě a ty se připrav tady. Vy byste mohli skočit sem a zničit tuhle flotilu. Oni plujou sem pravděpodobně, tak byste mohli skočit sem nejspíš, to musíme trošku tady načasovat. Já si tady nechci rozšiřovat, ale můžu tady kosit ty jejich flotily, když se tady objeví, že jo, proč ne. Hele, oni se nějak stahujou, já, oni letějí zpátky, oni letějí sem. Tady počkáme, ambasáda, proč ne, dobrý. Letějí tam teda? Jo, letějí výborně, takže tyhle flotily pošleme sem. Fleet action underway. Tak, bum bum bum, zapte je, zničte je. Hezké, zpátky. Přišli jsme o něco, o jednu bitevní loď. Nepříjemné, bohužel. Skočit sem, přesunout sem. Tep. Pět jenom jsem vyráběl, okej. Okay. Skočit sem, přesunout sem. Teď jsem víceméně na maximu. Inbound message traffic. Tady nemám lidi vůbec, tady mám ty klonovací ty a genovou, ale to bude trvat, než se tady něco vyrobí. We will get. A to je dobrý. Beru. Budeme mít. To je dobrá smlouva. Tady vůbec není ten? Stronghold. Je pato. To taky není Stronghold. Šuptám s ním. Na všech planetách habitatech musí být Stronghold. Tady ho upgradeneme. No tady jsou ještě dvě volné pozice. Zrovna právě těch vojáků. Okay. Jsou tady klonovací ty? Nebo genová klinika? Ani jedno. Jak to, že tady není genová klinika? Šuptám s genovou klinikou. Genová klinika. Tady není genová klinika ani Stronghold, takže genová klinika. Ale spotřební zboží jde do minusu už, no. Tady upgradeujte tohle. Udělejte mi tohle. Tady, to tady je, ale genová klinika tu není. Čup. Tady je, ale ne, takže to upgradeujte, genovou kliniku přidejte. A pak postupně ještě ty habitaty upgradeujeme. Genová klinika to taky není, okay. Tak, dobrá, to by šlo. Výzkum. Výzkum se mi nelíbí. Naše society 3.
Nazdílíme 3, získáme 3, ok, to je nic. Naučíme se 6, ok. Ne, víte, a je, proč ne, ale budeme udržovat dobrý vztahy třeba, tak bude fajn. Oni letějí sem, oni jdou nahánět tu flotilu, možná se zalekli ty naší flotilky tady, ale uvidíme. Tak, teď jsme vyloženě, hele, titán hotovej, to je krásný, to bude základ další flotily naší. Tak, no a ještě tady je jedna bitevní loď, já viděl, že jich tam je 6, ne 5. Kredlíku 6, táta 5, tak. Nějaký uprchlíci nám uprchli. Uprchlíci k nám prchli a je tu nezaměstnaný, ale přitom jsou tu... Je zajímavý, že to je nezaměstnaný, ale přitom jsou tu 3 volné pracovní místa pro workery, ale worker je tu nezaměstnaný. To možná až po měsíci si to přepočte. Nevím, kdo jí. Armor. A je, přirazili s další flotilou, už tady mají 2 velké flotily. Wait, what? Jo, to je schovaná zatím, okej. Okay. Hmm. A jak to uděláme? Vám toho chybí docela dost, čeče. Vás potřebuji posílit možná trochu. I když vy jste 2, tak vy jste tady jako relativně v pohodě. Zatím asi to necháme takhle. Já nemám moc kde brát, já potřebuji zvednout naval kapacity. Já potřebuji zvednout kapacitu. Uvidíme, snad se to vyváží, vyrovná, tak to... Recon pass completed, to je fajn. Největší hnus je v rámci téhle krize to, počkejte, ambition, ježišmarja, to musíme navýšit, okamžitě, okamžitě. Ne, tady, edikty. Největší hnus v rámci téhle krize a té mechaniky, jak funguje ten, že jakmile oni obsadějí soustavu, tak okamžitě tam vznikne stanice jejich 28,2 tisíce. A to i během boje, což mi přijde trošku jako nefér, jo, že oni třeba budeme bojovat v téhle soustavě, bum bum bum, oni vystřelí pár raket, ani nemusí, zničí prostě soustavu, zničí základnu, co tam je, bum, během ještě toho stejného souboje, tam vznikne 28 tisíc, stanice osil 28 tisíc. To je trošku jako nefér. To je hnus, no. Je to hnus velebnosti. Tady máme nějaký pretory, ne? To piráti, ok, dobrá. No, to já nevím, co kde, odkud přesunout, teďka aktuálně. Protože jako všude, kde to je, tak v podstatě to má za efekt ten, že oni tam nejdou, jo? To znamená, tady mám 2 flotily, které jsou relativně slabý, jo? Takže oni tam nejdou. Můžu já tohle? Můžu, ale musím si vybrat, co tam chci, že jo? Co ti chybí? Ty vůbec, jo, disruptor Arty a disruptor, bum, taratatatata. Tak, tady mám jednu velkou flotilu, to by šlo. A já bych potřeboval tady další velkou flotilu, ale... Tady bych potřeboval 2 flotily. Hele, trošku se nám to zvedá, naval capacity, tak to je fajn. Jo, já přemýšlím, že bych třeba jednu odvolal odsaď. Třeba tuhle z toho, že bych odvolal. Jenže pak se upřímně jako trochu obávám toho, že oni sem půjdou. Spaceport reports enemy contact. Ježišmarja, zase piráti. Piráti, jděte... Do háje někam. No nic, hele, tak vezmeme flotilu. Vezmeme tady tuhle tu flotilu. Si potřebuješ opravit, co? Trochu. Jako úplně ne, ale takhle. No ale mezi tím Kristiánovi dáme doplna flotilu.
Kristián potřebuje, cože to má 24, to jsou 3 bitevní lodě. 3 bitevní lodě mu dáme, jemu chybí, co hlavně především. On má ještě základní bitevní lodě, on nemá upgradeováno všechno ještě ke všemu navíc. Plazma lodě mu chybí asi nejvíc, ne? No má, nemá, ale jednu má neupgradeovanou. Disruptorový mu chybí asi. Dobrá, takže 2 disruptorový, 1 plazmu. Jestli teda máme tu možnost takhle. 1 disruptor, 2 disruptor, 1 plazma. To je skvělý, tohle z toho odstráň. A tahle ten zbytek pojede sem, tady se spojí s Kristiánovou flotilou, to tady bude strážit tu Zeta Reticuli. A tahle ta flotila pojede tam, doplní si sílu vlastně z tohohle, co tady je. Takže ideálně si si může vzít toho Titána, což může, a pak tři ty bitevní lodi nějaký, což by bylo party asi 1, 2 a 1 plazmu třeba. Tak, výbordelně, síly doplněny, přesuň se na Ayam a tady ten zbytek bude sloužit jednak k doplňování sil a jednak k construction complete. K tvorbě další flotily. Tak. Máme tohle, tady máme piráty, to je dobrý. Tady bych měl stavit další. Jen tady kanon tady nemůžu. 2 sloty. Tak boom. Tak. A je tady se nám ježišmarja, kolik to je flotil tady. Jsou 4 flotily. Oh no, ok, to není dobrý. Oni chystají nějaký trošku velký útok. Trošku přemýšlím, že stáhnu pravděpodobně tuhle flotilu okamžitě sem. Možná zůstaň tady a ty se stáhni taky sem. Zatím. Tak a při nejhorším stáhnu i Kristiánovu flotilu. Dobrá. Přesně na nás poletí s vším tímhle s tím, tak to bude docela masakr. To je jako, to ne no. Okay. Tak, tady máme 2 teda flotily, tady vznikají další lodi, ale to bude trvat, než tady pořádně vznikne nová flotila, s tím, že já bych potřeboval novýho Titána pro ně, když můžu nějakýho dalšího, ještě můžu 2, dobrý. Tak, tady mi letí další flotila. Já jako přejdu do protiútoku. Ale tady se najdou 3 flotily mají, ty vole, to je hnus. Já mám takový pocit, jestli tahle ta červí díra nespojuje s tímhle s tím. Science Division report success. Výborně. Starbase capacity, to potřebujeme rozhodně. I fleet limit, i tohle z toho, doprčic. Ale Starbase, já potřebuji vytvořit síť. Potřebuji vytvořit stanice, na kterých budu moct opravovat lodě. Jo. To znamená teďka aktuálně, když tahle loď, nebo tahle flotila, kdyby teda neměla engineering, ale on může kdykoliv zemřít, Kristián bohužel, tak když budu chtít opravit, tak on poletí sem, že jo? Až, nebo sem. Což je daleko, nebo sem. To je, já potřebuji mít vždycky na hranicích nějakou stanici, kde můžu opravovat. Tak, máme tady 3 naše flotily, to znamená, se přesuneme okamžitě sem a vydáme se do protiútoku se 3 flotilama. Lepší to nebude.
Tak. Jsou dvě jejich flotily. A já jako ideálně bude, když je zachytím někde odděleně, protože jinak to bude trošku na pitel. Já můžu zatím tady postavit Starbase, protože ty se budou vracet tak, aby měli kam se jít opravit. I když tohle je kousek v podstatě, no, můžeme. A je, už sem letějí s touhle flotilou. Možná poletějí s touhle flotilou. Mě zajímá, kam tohle z toho vede. Engaging enemy station. Tak, to musíme co nejrychleji zničit, to je výborný. Šup sem, tady co? Sublight, okej. Okay. Tady nesmíme bojovat, tady na ty, v týhle nesmíme bojovat. Tady pak dál můžeme, to není problém zase. Co tady? Normální hvězda. Abych chtěl odchytit jejich flotily a spíš než... Ale tady nějaký souboj. Belmako se je trošku oslabí, ale to je všechno. Proč ta výroba probíhá? Že já jsem... Jo, ty vole, já jsem debil, já je stavím celou dobu na těch stanicích, já je nestavím v loděnicích. Boha jeho, no to je, co se rád dělal. Proto se to staví tak v divných, že to není všechno najednou, ale po čtyřech, nebo po dvou teda spíš, tam jsou dvě lodinice, no dobrá. Šup, šup, šup. Aspoň jednu, dvě flotily bych chtěl vychytat. To by bylo fajn, to by se mi líbilo, hlavně teďka je trošku nebezpečný, že letějí ke mně docela blízko. To se mi nelíbí. Co tady tohle z toho? Vajzdrhaj. Tady bojujou. Já se nechci, aby se na mě sesypali všichni tři naraz. To by se mi nelíbilo. To by se mi hodně nelíbilo. OK, tady to vypadá, že to je špatný. Tady máme 83, 70 a tady máme pouze jednu Kristiánovu flotilu. Ojojoj. Můžu já prosím pěkně na stanicích ještě stavit nějaký Anchorage nebo něco? Ty vole, tady vůbec, okej, okamžitě, Anchorage, všechno Anchorage. Full Anchorage, děkuju, to nám zvedne trošku kapacitu. Tak. Výborně. Zkusíme vychytat tuhle flotilku. A ta letí pryč. Nějaká, která letí k nám, nebo letí... Tak tuhle stu. Taková menší křížová výprava proti ním. A vy byste mohli zabrat tohle zatím. Postupně pomaličku zabírat. Influence máme, tak je to dobrý. Výborně, megastrukturu jsme upgradeovali. Tak, hnedka souboj, naše titány stihnou je zalokovat, aby neodletěli. Vymazáno, nějaký ztráty, žádný. Trošku pocuchaný, oh wow, ten titán dostal na frak. No, ten titán dostal hodně na frak, ty bláho. No, se nedá nic dělat, jsme hluboko v nepřátelském území, musíme pokračovat dále, nehledět bohužel teďka na ztráty. Zkušený, no vlastně zkušený admirál jsem chtěl říct Apophis, ale ten zemřel. Jeho flotilu převzal jiný admirál, tak. Jo, oni teďka zničej tuhle stanici a bum, 28 000 tam je. Nevadí, to zničíme. Palte, palte, palte. Piu, piu, piu. Construction complete. Vymazáno, přišli jsme o něco, o nic, krásný. Jasně, migrační dohoda, jdeme na to.
Za chvilku budeme u nás, abych se mohl opravit i tady, ale to asi úplně nebudeme riskovat. Zkuste to vyčistit tady zatím a pak se vrátíme zpátky. Tak, tady stav zatím všechny ty věcičky. A tady to vypadá jak? Tady to vypadá Science Division report success. Vy se spojte, děkuju, a skočte sem a přesunte se sem. Tak, nějaký ztráty, žádný, vědátoři dokončený, výborně, vylepšete my, třeba štíty, jasný. Já už bych to tady teoreticky mohl zadat do toho, jak to funguje tohle z toho. Auto research. OK. Já myslím, že si zadám něco. Okay. No tak nic to nechte být. Tady ještě jedna, to je jejich velká flotila, takže tu musíme vyčistit a tohle to musíme taky tady druhá. Výbordelně, takže plujte. Ještě takový výpad jsme udělali. To přesídlíme, já budu radši, když... Když ty lidi budou někde na planetách, který mají spoustu volných pracovních míst, než když tady budu vytvářet nový pracovní místa. Mám planety a habitaty, kde jsou pracovní místa, tak proč vytvářet nová? Flotila nám šla přes limit. Proto jsme hnedka v mínusu energy kreditu. A pozor, tohle je nepříjemný. Kdyby neletěli k nám. Je dost pravděpodobný. Science Division report success. Musíme hnedka... Tam asi ještě nebudu dělat automatický výzkum, pač... Tahle flotila je rychlá strašně nějaká. On má sublight speed 20, no. Já musím držet pohromadě, to se nedá, aby letěli takhle. Aby letěli takhle. Napřed. OK, neútočí, to je dobře. A já ho možná odchytím. Letí sem, já ho tady možná odchytím ještě. Jestli se nám to podaří. A ona tady je hnedka ta červí díra. OK. Tady budu muset dobývat planetu, nebo ničit, bombardovat. To je taky pěkný hnus, jak se jich člověk musí zbavovat. Tady jsou dvě flotily. To je nepříjemné. Takže tady máme novou sílu. Nového admirála. Nic moc. To bude co? To bude nějakých 130-140 tisíc. Proti 150 tisícům. Zvládneme to. Možná to vzdají oni, když se tam objevím. Možná to oni vzdají, když se tam objevím a nepůjdou po mně. Navíc oni by měli ti lansti ještě... Ne, už skoč, už jo, ne, už mají. Oni totiž skákali, tak jsem myslel, že dostanou víc. Síly, ne, dobrá. Sem pojďte, takže... No a vy se pojďte opravit asi. Tak a tak, všichni domů. Všichni domů, tady jsme... Ne, zničili Artisan Troop, ne. Tady jsme udělali takový... Takovou čistku menší, tak to je fajn. Pak zajdeme tady do rohu, asi. Čištění těch červých děr a těch stanicí těžký, pač vy tam musíte nějakým způsobem hlídat a držet ty pozice, což je... Což jako není jednoduchý, že jo? Což vůbec není jednoduchý, takže...
Nevím, jak to uděláme. Letí na nás? Vypadá, že jo. Vypadá, že letí. Vypadá, že si věřej. Ještě nejsem úplně jistý, jestli to vyhrajeme. Jako při nejhorším uděláme emergency skok, která flotila je na tom nejlíp. Pravděpodobně tahle sta. Takže až se přesune sem, tak já udělám jump sem. To je, možná uděláme se všema třema jump. A zmasakrujeme je. Oh, to je nápad, OK. Science division report success. Tihle to tam chvilku udržej. Jo, a skočíme tam se všema. Oni budou sice oslabený ze začátku, ale to vůbec nevadí. A jdou do toho? Hlavně, aby do toho šli teďka teda v tom případě. Vypadá to, že jdou. A jakmile tam půjdou, jakmile budou na cestě, tak to zapauzu. Dám jump sem. Jo, OK. Takže tyhle tři flotilky. Boom, sem. Construction complete. Station reports enemy contact. OK, habitat dokončen, výborně. Všichni zautočte. Kristiánová flotila vede útok. Kis chytá největší ztráty, bohužel. Tak, další habitat dokončen. Paráda. A vy se okamžitě vraťte zpátky. Tak, to jsme vyčistili další dvě flotily, ale tady jsou další tři. To je nekonečný. Jako, vy musíte ničit ty planety a ty soustavy, ale já na to nějak bohužel nemám jako sílu, no. Nemáme na to množství. Není nás tolik. Dobrá, no uvidíme, jak budeme pokračovat dál zase na streamu. Helejte se, tady to chce zničit. Tohle to byl jejich úvodní vstup, úvodní bod. Ale nepřijde mi, že by se tady spawnovali nových flotily. Tak to připadá, že se spawnují tak nějak jako všude. Možně, asi kde mají planety, nebo kdo ví. Jo, takže na streamu budeme pokračovat, to je v sobotu nějak, tak se přijďte podívat, jak budeme válčit s krizí. Je to pěkně záludná krize, nic není vyhráno, je to velmi... Velmi vyrovnané. Tady postavíme. Mouty by to chtělo, ale pravděpodobně tam hodím prostě stronghold to další. Sedá dělat. A tady taky něco, ale až příště. Až na streamu. Pro dnešek je to všechno, mějte se moc krásně. Když jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.